It's caught in the crossfire. Takže zdravím všechny u dalšího videa z Nového Zélandu. Teďka už vlastně z přírody. Tady vlastně začínáme, tady jsem zaparkoval. To je nádherný, to není možný. To je nádhera. To není zase tak špatný, ne? No. Tamhle přesto se nemůžu dostat, bohužel. Když Jaroš může líst na všechny 8000, tak proč bych já tady nemohl si přelíst jeden kopec. Je to krpál pěkný, na ně spadnout bych tam rozhodně nechtěl. Si to tady označím, chtěl vidět, že to je tady. Slíz dolů co nejdřív. Takže bohužel se nepodařilo. Tenhle výlet bude končit zklamáním, kdy jsem se stalo to nejhorší, co se může stát, že narazíš na místo, kde se nedá jít dál. Vidíte, že jsem zkoušel ledacos. Teďka budu muset ještě slíst dolů nějak. Protože jsem to zkoušel obejít, ale tady to už je bez šance, jo. To je... Tak abych nemohl odjet. Takže je mě to líto, kolik za sebou máme. Máme za sebou necelých 5 km, 2,5 hodiny volku, 204 metrů nastoupaných a na tomhle místě se mě nepodařilo obejít. No to nevypadá, ale tamhle ten úsek je opravdu hluboký a musel bych se celý namočit. Překlavat to s tím a potom tady, že nemám žádný ručník,
fouká velký vítr a určitě to není dobrý, protože nevíš, jestli se nezmění počasí potom a být mokrým je strašný risk. I kvůli hypotermii mám ještě těžký trek zpátky. Takže bohužel po nějakých vlastně skoro 3 kilometry, no 2 kilometry jsme chytali řeku. Neviděl jsem žádnou rybu. Tohle mě fakt mrzí, že se člověk dál nedostane, protože bych chtěl ještě třeba jít aspoň kilometr. Bohužel dopadlo to, jak to dopadlo. Ale zkušenost tam bude z tohohle místa a místo je to prostě nádherný. Takže zdravím všechny u dalšího videa z Nového Zélandu, tentokrát ze severního ostrovu. Tady vlastně začínám. Dneska jsem na velice malý řece, je to kvůli tomu, že hodně pršelo. Ale o ty místa se vůbec nebojím, protože tahle řeka je nádherná. A ty místa prostě to bude jedno za druhým. Vidíte, že už tady ta valy zase, jak já říkám, je o hodně užší. I tam a tohle, toto je opravdu nádhera. Tady jsem vlastně šel, já nevím, kilometr ve vodě a už mám docela mě zima na nohy. Protože tu není úplně nejteplejší, takže plán je takový, že vylezu tady na ten trek, kde jel ten motorkář. Půjdu po něm prostě nahoru. Uvidíme, kdy se to potáhne, ale myslím si, že to je ten trek, co jde celou dobu okolo řeky, takže... Zdravím všechny u dalšího videa z Nového Zélandu. Dneska už teda můj třetí výlet. A dneska půjdeme na místo, který je zase úplně neskutečně nádherný. Ta gorč vypadá zase jako vytvořená od zemětřesení nějakou tu miliardu let zpátky. Takže dámy a pánové, tohle je řeka, kterou dneska budeme chytat. Pojít po této straně. No, to docela prudký tady. To úplně neprojdeme asi tadyhle.
se, že ta voda jede dost rychle, jo. Ono se to nezdá, ale... Jo, tadyhle by to šlo, no, kdybych to přešel. Ne. To nejde přelíst tohle. Fakt to nedám. Musel bych se jí vykoupat. No tak tohle je... Tohle je chytání na Novém Zélandu, jo? A tohle se mě teďka stává strašně často, že já to nedokážu přebrodit. Po tom, co jsme vlastně byli vejš na této řece a bohužel se nemohli dostat dál, tak jsem si jel trošku dolů. Matoval jsem se, že tady je cedule. Fishing access, takže to zkusím aspoň tady, nicméně už je to teďka třetí výlet, co jsem takhle skončil, kde jsem se dostal na nějaký místo a který bylo nádherný, ale bohužel ty řeky jsou ještě vysoký na tyhle ty místa, kde ta gorče opravdu potom daleko uší, tady se vlastně ta řeka dá obcházet. Vlastně přelezem tohle. Takže zdravím všechny u dalšího videa z Nového Zélandu. Už po třetí dneska. A teď už to vypadá, že to bude v pohodě, protože tady ten tok je obrovsky široký. Oproti těm vrchním částím, co jsem byl. Pohled na auto, kde jsem zaparkoval, úplně superový přístup. A tadyhle my začneme. Jak to vypadá sluně? A to vypadá, že jenom menší psa. Protože samozřejmě nevím, jak ta tady úplně s tou etiketou je, jestli to je jako na jihu, protože na jihu opravdu si ty lidi na to potrpějí, že když někdo zaparkuje, takže vás nepřijde někdo předběhnout. Ale vítám vás tady na tom místě, kde ta řeka tady teče úplně pomalounku, oproti pár kilometrů, co jsem byl vlastně nahoře. Byl jsem až u pramenu, uvidím, jak to video se stříhám, ale každopádně to, co jste viděli doteď, tak to byly vrchní úseky, kde jsem se snažil si jít zachytat, ale bohužel ta řeka je ještě nad nějakým svým normálem a vlastně tu řeku jsem nemohl brodit. Na dvou místech jsem došel asi 300-400 metrů k první gorži, která se nedala obejít, ale podívejte se na tohle. Tady jsme úplně, vlastně dá se říct, v nížině. Ale víceméně jenom nějakých 7 kilometrů a seš už úplně, kde samozřejmě jsem já chtěl chytat, čemu říkám divočina, tohle je. Tady jsme mezi farmlandama a tak dále. Není to prostě taková ta divočina jako opravdu v těch horách.
tady takovýhle krásný, rozmanitý celkem, a to, že to je takový ostrůveček malinký. Tak tady je pár prostě druhů, no, je 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, zajímavé. Tomu slíničku vidíme, že máme 10-13 kilometr za sebou. Opravdu malej, ale udělá samozřejmě velkou radost. Samozřejmě vysoko v horách může úplně nádherně teďka klidně pršet, jo? Takže nikdy nevíš, kdy tahle vlna přijde, a vidíme teďka, jak se to úplně znečistilo. To vypadá obecně. Takže zdravím všechny u dalšího videa z Nového Zélandu. Tentokrát z tohohle krásného místa na řece Akaratela, kde jsme už ve vrchní části. A tak se teďka půjdu kouknout, jestli se tu dá někde sejít k řece.
Tady vidíme pěknýho úhoře. Zkusíme ho možná natočit pod tou vodou. Vidíme, že vlastně jede za ní. To je neuvěřitelné. Vado, jaká zátoka. Nádherný. Takže tady nám vede ten trek, aha. Jo, opravdu naspátek bychom to mohli jít po treku. I když jako úplně si nejsem jistý, na kolika místech si ty tam jakoby dostaneš, protože samozřejmě to není jen tak se z každého toho místa dostat někde nahoru, kolikrát to jsou skály. Tamhle vidím úplně nádhernýho pstruha. To je teda nádhera. Takže přímo přede mnou sbírá
sbírá docela z výšky. Tím myslím, sbírá z vrchu. Nádherná ryba. Podívejte se na něj, to je parádní kluk. Ještě pořád má dost síly, takže ho chci pořádně vyčerpat, abych ho potom nestratil při přidávání do sítě. Pak ten má ještě sílu. Je tam neuvěřitelná krásná ryba, bože můj. Takže trvalo mě to 7 výletů, 7
asi 30 km pouze, abych chytil něco takhle krásného z divoký přírody. Můžu vám říct, že tohle je velký zadosti učení pro mě teďka. Takže dámy a pánové, po opravdu několika výletech, vlastně jsem tady na severním ostrově něco okolo 3 měsíců a poctivě chytám víceméně každou neděli. Jedu na nějaký větší výlet, kde podstoupím nějaký takovýhle vol a dneska je opravdu první vlastně výlet číslo 7, kdy jsem si splnil ten cíl a to je chytit prostě velkýho pstruha v divoký přírodě a to je přesně teďka, takže vám ho ukážu, je to na první rybu neskutečnej macek, má 2,7 kg. Podívejte se na něj, úplně nádherná, zdravá ryba, nemá ani chybičku a já ho teďka půjdu pustit. Takže kámo, díky ti moc. A zase někdy přijde mně, že se skoro až směje. Tak čau.